欢迎来到北京，中国的首都。Vítejte v Pekingu, hlavním městě Číny. Hlavní město Čínské lidové republiky Peking jsme napřed objevili jako moderní velkoměsto, kde však nechybí kontrast s historií, tradicí i chudobou. Peking je po staletí správním a kulturním centrem země. Všichni se míří zejména na proslulé náměstí Nebeského klidu či do zakázaného města, komplexu paláců a chrámů, odkud dříve vládli čínští císařové. Dnes je obyvatel Pekingu asi tak přes 17 milionů. Náměstí Nebeského klidu se stalo místem, kde byla vyhlášena Čínská lidová republika. Komunistický vůdce Mao Tse-tung tady má své mauzoleum, ke kterému se stojí nekonečná fronta. Na severní straně je brána Nebeského klidu, na níž je umístěn monumentální portrét Ma. Uprostřed náměstí stojí památník lidových hrdinů z roku 1958. A v jižní polovině pak Mao Tse-tungovo mauzoleum, dokončené v roce 1977. Čínští turisté vám tady rádi šťastně zamávají do objektivu. Náměstí je nechvalně známé brutálním potlačením demonstrace studentů v roce 1989, které se vyžádalo přes 2000 obětí. Tihle vojáčci, cvičící střídání stráží, si to ale asi nepamatují. Zakázané město bylo sídlem císařů od 15. století a zhmotňovalo vlastně nedotknutelnost zdejšího vládce. Město nechal postavit císař Jung Le. Většina dochovaných budov však pochází až ze století 18. Směl se tady zdržovat jen císař s doprovodem. Ostatním sem byl vstup pod hrozbou smrti přísně zakázán po dobu 500 let. Město bylo domovem 24 císařů dvou dynastií, Ming a Qing.